Čauky mělky, ahojky lidi, já jsem DZ96 a vítám vás u dalšího gameplaye z Modern Warfare 3 na mapce Lockdown s finálovým skórem 29 kg a 5 úmrtí. Nic moc skóre, no ale co se dá dělat. Použil jsem tady jako primární zbraň AK-47 se silencerem a kickem, jako sekundárku mám MP9 taky se silencerem a killstreaky mám UAV, care package a AH6 a perky, slide of hand, quick draw a stalker, vlastně jako vždycky. A pro dnešní gameplay jsem si připravil další téma a to je Steam, Skype a Origin. Vlastně tímto videíkem bych chtěl zamezit vlastně vašim otázkám, které mi furt píšete, nebo takhle. Prostě fakt hodně lidí a celkem často mi píše: čau, hele, jak se jmenuješ na Steamu, zdarys, nepřidal bys si mě na Steamu, nebo čau, jak se jmenuješ na Originu, čau, jak se jmenuješ na Skypeu a tak. A mě na tohle už nebaví odpovídat, prostě je to furt dokola a mě už to vážně nebaví. A proto vlastně dělám tohle videjko. Takže lidi, poslouchejte vážně dobře, ať to nemusí prostě opakovat. Pokud si mě chcete přidat, jak na Steamu, na Skypeu nebo na Originu, běžte na můj kanál a nahoře vpravo máte všechno vypsané. Máte tam napsaný můj Steam, Skype i Origin. Má Steam, tam máte udělaný tak, že kliknete na takový prostě na odkaz a to vás přesměruje na stránku Steamu a tam si mě rovnou můžete přidat. Mám i Steam skupinu, do které můžete taky jít, určitě mi to vadit nebude, já budu jenom rád. A tak, takže pokud si mě chcete přidat, jak jsem říkal, na Steamu, na Skypeu nebo na Originu, běžte na můj kanál a nahoře vpravo to máte všechno vypsané. Já jenom takhle kouknu, koukej, 2 minuty za náma. A taky bych chtěl ještě říct něco k tomu Steamu, prostě přidejte si mě lidi, když to řeknu takhle, dokud můžete. Protože, jak všichni víme, Steam má omezený friend list na nějakých 250 nebo 300 přátel. Teď opravdu přesně nevím a nechci to říkat jakože přesně, to bych asi kecal. A já už tam mám na Steamu mám přes kolik, asi přes 150 přátel, takže prostě dokud můžete, přidejte si mě. Já vám to určitě potvrdím a pokud mě nebudete nějak extrémně spamovat, jakože byste mě furt otravovali nebo tak, tak si vás tam nechám a určitě bezdůvodně si vás jen tak neodstraním. A na tom Skypeu a Originu je to vlastně celkem jedno, tam myslím si, že není omezený friendly, teď to nevím přesně, ale myslím si, že ne. A na Originu se mě zatím moc lidí nepřidává, nebo jako přidalo se mě celkově asi 20 a tak, já už jsem měl na Originu dřív plno přátel, ještě než jsem začal dělat videjka, jsem už tam měl asi přes 50 přátel, jo, takže tak. Ale opravdu, řeknu to ještě jednou a naposledy, pokud si mě chcete přidat na Steamu, na Skypeu nebo na Originu, běžte na můj kanál a tam máte nahoře vpravo všechno vypsané. Všechno, co potřebujete vlastně vidět. Já tam mám napsaný i čím natáčím. Jo, je tam přesná verze Frapsu, takže to by vám mohlo taky pomoct třeba, abyste používali tu samou. Nebo mám tam napsáno i v čem renderuju a tak, v čem prostě upravuju videjka. A mám tam odkaz i na můj mikrofon, takže to se taky můžete podívat. Takže je to vlastně, je to hlavně pro vás, jo, abyste prostě byli informováni o všem. Tak jo, takže to by bylo téma za náma. A teď ještě bych chtěl říct jenom rychlou věc, což je FOV Changer, což vlastně hodně lidí pořád neví, co to je. Už se mě na to pár lidí ptalo prostě, i když já to ve videích takhle nepoužívám, protože jsem slyšel, že to lidem celkem vadí, když to vidí takhle ve videjku. Ale jako normálně s tím hrají, ale ve videjku to jakože nemusí, tak jsem se rozhodl, že to nebudu dávat takhle do videjku. No FOV Changer, aka vlastně zorné pole, kdybych to řekl takhle, je to, že vám to vlastně oddálí pohled od zbraně a vy vidíte tím pádem víc do stran. A je to opravdu dobrá věcička v tom Call of Duty, protože ve hře, když ji normálně zapřete, tak máte základní FOV, což je 65. Mám takový procent, 65%, jo. A já když hraju, tak to mám nastavené na... Na kolik to mám nastavené? Myslím si, že na 90. 90 je maximum, no vlastně maximum není. Můj kámoš má to nastavené na nějakých 100, myslím, že říkal. Ale opravdu je to lepší než těch 65, protože to se... Já už bych teď bez FOV changeru opravdu nedokázal hrát. Zkoušel jsem to minule,
hrát bez FOV a opravdu to už se podle mě, nebo já jsem se na to tak navykl, že už to prostě nejde bez toho FOV. A pokud to FOV chcete, tak rozklikněte popisek videjka, tohohle videjka samozřejmě, a tam na vás bude čekat odkaz, který jenom prostě zmáčknete a ono vás to přesměruje na takovou stránku, kde jenom dáte download, aka stáhnout, a už to stáhnete, rozbalíte, zapnete a tam si to už nastavíte, kolik chcete, a dáte pak jenom start game a to je všechno, co potřebujete. A opravdu doporučuji všem. A ještě se kouknu. Jo, my už se blížíme ke konci, tak ještě řeknu pár informací k Black Ops 2. Ano, jak všichni víme, dneska je 13.11. vyšla Black Ops 2. Já jsem si ji už objednal včera, vlastně ještě předobjednal, se to dá říct. A myslel jsem, že by přijde dneska, ale nepřišla mi. Vlastně já jsem si ji předobjednával asi v 6:30 večer, takže se nemám čemu divit. Ale na 100% mi přijde zítra, takže zítra čekejte určitě gameplay z Black Ops 2. Doufám, že se těšíte, já teda fakt hrozně moc. Protože ta MV3 už mě prostě začíná štvát tím, jak je to prostě zkažené, jak se o to nestarají vůbec. No to už je jedno, to je omývaný téma, to známe všichni. A tak, takže já se strašně těším a doufám, že vám ještě tohle z toho videjko nebude vadit, že to je prostě gameplay z Modern Warfare 3. Jinak Modern Warfare 3 budu točit určitě i nadále. Ale rozhodl jsem se, tady vidí takový, to bylo funny, no. Nevadí. Rozhodl jsem se, že budu točit Black Ops 2, MV3, a chtěl bych také točit Black Ops 1. Uvidím, jak budete chtít, je to na vás, já se podřídím. No, takže zítra čekejte určitě gameplay na Black Ops 2. Tak jo lidi, já vám moc děkuju, že jste se na tohle videjko dívali, pokud se vám líbilo, určitě ho lajkujte, okomentujte. Ještě se podíváme na finálový skóre. A jinak chtěl bych se moc omluvit za můj hlas, protože jsem byl nemocný. To jsem vlastně asi neřekl. Nebyly ty dlouho videjka, protože jsem byl nemocný, takže za to se vám chci taky omluvit. A můj hlas, já vím, je asi hrozný, protože mám rýmu. No, to už je jedno. Takže lidi, mějte se a u dalšího videa se na vás těším. Takže zdaris.